Takže ahoj, u nového videa vás vítá Ferny a tentokrát tu máme měsíční nej za měsíc únor 2014. Omlouvám se, že to video je až teď, trošičku jsem nestihala, ale tak to doženeme. Takže za měsíc únor jsem přečetla pouhé 3 knížky, což mě docela jako mrzí a štve a tak dále. A byla to Romeo a Julie, Za zrcadlem a Ohnivý anděl. Pouze Ohnivého anděla vám můžu ukázat, ostatní 2 knížky jsem měla z knihovny. Asi bych o každé knížce něco první řekla a potom vyhodnotím tu nejlepší. Takže Za zrcadlem, o té knize jsem slyšela už dlouho a představovala jsem si, že to bude o úplně něčem jiném, než to nakonec bylo. Ale líbilo se mi to hodně a na druhý díl se šíleně moc těším. Když jsem zjistila, že bude, tak jsem myslela, že ani jako neměl být. A jmenuje se to, myslím, že Rozbité zrcadlo. Romeo a Julie je povinná četba, jsem si řekla, že to přečtu, ale jelikož jako maturuju za nějaké 3 roky, tak to určitě budu číst znovu a to se mi hodně líbilo, chystám se na film. I když občas to bylo takové těžké, ten jazyk a ten překlad, přece jenom jako je to napsáno už dávno, ale hodně se mi to líbilo. A Ohnivý anděl byla detektivka, moje první detektivka, co jsem četla, čekala jsem na ní hodně dlouho. Nebo spíš i takhle, četla se mi hodně dlouho. No a knihou měsíce za únor se teda pro mě stává Ohnivý anděl, i když se váhala mezi Ohnivým andělem a Romem a Julií. Nakonec jsem vybrala tuhle knihu, protože to fakt bylo skvělé. Hodně se mi to líbilo na to, že to byla moje první detektivka a ten závěr byl prostě skvělý, takže Ohnivý anděl. Tak to bylo jenom takové krátké video. Jinak v úterý se můžete těšit na recenzi formou článku Hry hráčem, který jsem dočetla úspěšně. A ve čtvrtek se můžete těšit na video a bude to recenze na Delirium, které mám natočené asi už 2 měsíce. Tak bych vám ho konečně mohla dát. A ještě jsem chtěla takovou prosbu nebo oznámení. Jestli chcete, můžete lajkovat moji facebookovou stránku Jantarová země Rouge School. Pod video vám dám odkaz. Budu jenom ráda a určitě se tam budete dozvídat novinky na blogu a hlavně nové videa. Tak to je pro dnešek vše a já vám děkuji a loučí se s vámi Ferny. Ahoj!